Milí posluchači a diváci, vítejte u dalšího dílu podcastu Záhodno. Mým dnešním hostem je psycholožka, která se dlouhodobě věnuje práci s nadanými a s mimořádně nadanými dětmi, působí v eduklinice, která sdružuje zkušené psychology, pedagogy a speciální pedagogy. Vítám v Záhodnu paní doktorku Janu Zapletalovou. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se ráda na začátku hned zastavila u toho pojmu nadání, protože když jsem si sama pro sebe snažila vytyčit, co všechno vlastně to nadání může znamenat, tak jsem skoro nebyla schopná přijít s nějakou definicí. Tak co všechno spadá pod to označení nadání? No, nadání v minulosti bývalo spojováno zejména s intelektem, to znamená s takzvaným inteligenčním kvocientem. Řekla bych, že je zhruba asi 150 modelů intelektu a definice nadání je ale mnohem širší než jenom definování intelektu, protože samozřejmě zahrnuje také tvořivost toho člověka, tedy jeho kreativitu, zahrnuje také schopnost podávat nadprůměrné výsledky v určitých oblastech různých oborů, tedy nejenom těch, řekněme, kognitivních, jako je třeba matematika, český jazyk a tak dále, ale také v oblastech pohybových, výtvarných, manuálních, dokonce i sociálních, manažerských. To znamená, že intelekt je vlastně v tomto případě jenom jedna přidaná hodnota, protože nadání vnímáme mnohem šířeji. Samozřejmě, že do toho pak spadá třeba charakteristika emoční inteligence, jak se liší u nadaných a méně nadaných. Spadá tam také určitá míra schopnosti adaptovat se na nové podmínky. To jsou spíš zase vlastnosti těchto lidí, které jsou na nižší úrovni než u běžné populace obvykle. A proč jste se vy osobně rozhodla věnovat právě nadaným dětem v rámci své praxe? No vlastně jsem k tomu neměla žádný osobní důvod, měla jsem důvod pracovní, protože jsem se v té době, kdy jsem se tomu začala věnovat, tak jsem současně měla za úkol koordinovat činnost školských poradenských zařízení v České republice. A vlastně téma nadaných žáků bylo takovým stále se vracejícím a ukazovalo se, že vlastně chybí systémová podpora pro nadané žáky, a to jak v poradenském systému, tak ve vzdělávacím systému. Takže jsem se vlastně začala věnovat tomu, jak nastavit podporu ve školských poradenských zařízeních, a někdy v roce 2006, tuším, že to bylo, což už je hodně dávno, vznikla síť krajských poraden, které ve svých řadách začaly být odborníky, kteří se věnovali mimořádnému nadání a nadání jako takovému. Začaly se věnovat diagnostice nadání a také podpoře nadaných dětí a jejich rodičům. No a vytvářely samozřejmě také podporu pro učitele. To znamená, že souběžně s tím vznikaly koncepce péče o nadané děti ve vzdělávacím systému, kdy vlastně u nás vznikl takový integrovaný model, kdy se předpokládalo, že vlastně tito žáci budou součástí běžných tříd, anebo budou také možnost mít vytvářet si speciální skupiny a třídy, stejně jako budou mít možnost třeba přeskakovat ročník a tak dále. A to všechno vznikalo na přelomu let 2005 a dál, současně se vznikem nového školského zákona, který vlastně také nastavil nové podmínky pro vzdělávání nadaných dětí. Tak jsem se k těm nadaným dětem dostala. No a pak samozřejmě jsem měla také často klienty nadané děti. No a to bych řekla, že byl takový hlavní asi spouštěč zájmu o to téma, protože tím se mi také ukázalo, že nadání nebo na nadání a na to, co to je nadání, určitě nenajdeme jednoznačnou odpověď. Už minimálně v tom, kdy se nadání u dítěte projevuje, kdy začínáme mluvit o nadaném dítěti, kde vlastně bych řekla, že můžeme hovořit o útlém věku, řekněme třeba od 2 let, ale ta hranice se posouvá do 10 až 11 let, kde s větší jistotou můžeme říci, že dítě skutečně je nadané. A dokonce existují studie, které říkají, že se nadání objevují třeba i v dospělosti. To znamená, že ta hranice pro nastavení toho nadání je takhle široká. A podobně je tomu i s tím rejstříkem toho, v čem se nadání projevuje a jaká má specifika.
Ono z laického pohledu, vzhledem k tomu, jak je ta skupina nadaných lidí různorodá, jak už jste sama vlastně zmínila, tak musí být velice těžké ji nějak ošetřit, aby vůbec bylo možné odhalit a pak se ještě správně věnovat tomu člověku. V našem případě tedy mluvme o dětech. Tak mě napadá z pozice rodiče, případně učitele, jak lze poznat, že by mohlo jít o nadané dítě, aby se začal vlastně nějaký ten proces práce s tím dítětem? No, zase bude záležet na tom, v jakém věku vlastně budeme se zamýšlet nad tím, jestli naše dítě je nadané, když vezmu rodiče. Musím říct, že nadání nebo vůbec identifikace nadání rodiče někdy je postižena tím, že někteří rodiče si přejí, velmi si to přejí, aby jejich dítě bylo něčím výjimečné a nadané. A tak někdy třeba běžným výkonům v určité etapě vývoje svého dítěte připisují tu určitou mimořádnost. A někdy se to může i stát, že třeba dítě v určitém období svého vývoje, třeba těch 2 let, nejenom, že dobře mluví, ale začne se třeba zajímat i o věci, které běžně 2leté dítě nezajímají. Takže třeba například začne hrát najednou na hudební nástroj, který v rodině je, dost často je to klavír, začne si malovat obrázky, které dávají smysl a dovednost toho vytvoření toho obrázku u dítěte je výjimečná. Což je docela vzácné, protože mimořádně nadané děti obvykle mají oslabené ty dovednosti psychomotorické. Ta jejich jemná a hrubá motorika nebývá na úplně výborné úrovni, ale zase může to být dítě, které pak bude třeba i pohybově nadané a některé jiné dovednosti budou u něho třeba oslabené. To znamená, takovými základními znaky nadání je velká slovní zásoba, která obvykle, teda když máme ten dětský věk, tak neodpovídá věku, kdy ty děti jsou jako houba. Oni nasávají všechny informace, termíny, dokonce dokáží pochytit i jinou jazykovou slovní zásobu, to znamená třeba cizí jazyky. Takže se třeba hravě naučí anglickou píseň nebo italskou píseň a nemají s tím žádný problém. Mají obvykle také skvělou paměť, to znamená, že si vybavují informace, které třeba rodič už dávno si nepamatuje a mají těm informacím, které je zaujaly třeba i po dlouhé době, řadu dotazů. Mají schopnost do jisté míry potom v pozdějším věku už dělat i dedukce, argumentovat, ptát se třeba na věci, které by vás ani nenapadly a mnohdy rodiče třeba ani neznají ty odpovědi. No a podobně je to ve škole, že třeba tyhle děti někdy kladou učitelům otázky, které učitel neví, protože dost často mimořádně nadané děti mají vhled do třeba matematické úlohy a ptají se učitele na postup, který třeba není úplně v souladu s výukou, je to někde úplně jinde. No a ten učitel, který bude lhát tomu dítěti, to znamená, bude si třeba vymýšlet nějaké postupy a to dítě přitom bude mít na mysli něco konkrétního, určitého, tak ztratí důvěru. Když ten učitel řekne, tohle nevím, musím se na to podívat, je to zajímavý nápad, tak se stává partnerem takového tvořivého, přemýšlejícího mladého matematika. To, co je takovým dalším typickým znakem, že oni hledají nová řešení. Právě proto třeba i v té matematice, v jazyce, prostě ve všem, co dělají tyhle děti, tak hledají nová řešení. Věnují se často také oborům, kde je něco takového předpokládatelné a možná někdy i možné, což je třeba astronomie, přírodní vědy, historie, filozofie. To znamená témata, která třeba i ve své podstatě nemají jednoznačné odpovědi na řadu témat, takže ty děti hledají a jsou v tomhle směru velice tvořivé. To, co je někdy úsměvné, tak oni, když se dostanou do nějakého dětského třeba kolektivu, tak mají tendenci organizovat ostatní. To je také jeden ze znaků, který u těch mimořádně nadaných dětí vidíme. Jsou takovými organizátory. No a někdy mají vlastnost, která vadí jak rodičům, tak učitelům, že oni dbají na přesnost. Jsou někdy i perfekcionističtí. Tam si pak můžeme třeba říct i to, že u řady nadaných dětí se objevuje ještě nějaká jiná specifika. A to může být třeba některé další zdravotní znevýhodnění, jako je třeba porucha učení, to je docela časté, anebo Aspergerův syndrom.
A tam se pak právě třeba některé ty vlastnosti mimořádného nadání, kam patří ta přesnost, perfekcionismus, velmi překrývají s tou druhou diagnózou, což je třeba jeden ze znaků dětí s Aspergerovým syndromem. Jsou to děti, které vlastně neadekvátně věku dokáží druhým vysvětlovat. Znamená, oni umí vysvětlit to, co je zajímá, do detailů a velmi často tak, že těm třeba vrstevníkům to vysvětlení je pochopitelné. Takže oni tak nějak intuitivně dokáží zvolit strategii toho vysvětlení, jinými slovy vychází z vlastní strategie učení a tím dokážou svým spolužákům být třeba i pomocníky při vzdělávání, což je na jednu stranu prima, na druhou stranu někdy pedagogové tohle trochu zneužívají a namísto obohacování a rozšiřování učiva pro tyhle děti je právě pověřují takovýmito úkoly, což by teda být mělo spíše vzácné, nebo mělo by to, nemělo by to být prostě takovou nějakou seriálovou činností, která se ve škole s těmito dětmi děje. Jsou to děti, které mají také rády logické úkoly. To znamená, mají rády hlavolamy, to, kde se něco dá objevit, najít nové řešení, to je pro ně velice zajímavé. Rádi čtou, rádi vypravují, řada z nich si dělá i svoje deníky, kde nejenom zapisují, ale v řadě případů třeba i kreslí. To znamená, vzniká z toho poměrně velmi pěkná, zajímavá třeba dětská kniha, což je, myslím si, moc hezké. Zajímají se o nová témata, to znamená, já třeba jsem viděla skupinu dětí v Ústecké knihovně, mimořádně nadaných, která si dělá svoje knihy. Knihovna nabídla vlastně tisk, papír a tak dále, všechno, co je potřeba pro zpracování knihy. A tyto mladí umělci dělají to, že vlastně si napíší svůj text, ilustrují ho a navíc teda mají velkou potřebu třeba u obrázků psát vysvětlivky pro ty, kteří teda s tou knihou nemají nic společného. Takže myslím si, že těch činností a těch specifik u těch dětí najdeme spoustu a tu se vlastně točíme zejména u těch, které jsou pořád kognitivní. Takže mohou být děti nadané i pohybově, to znamená, máme třeba mladé dívky, které se věnují baletu a mají takové schopnosti, které normálně třeba baletka má až v mnohem pozdějším věku a oni třeba už v době 10 let dokáží tancovat na scéně Národního divadla. Máme mladé klavíristy, máme mladé výtvarníky, to znamená, máme i mladé organizátory, manažery. To znamená, ta struktura toho nadání je opravdu velice pestrá. No a těch příznaků pak s tím samozřejmě to souvisí celá řada. Když jste zmiňovala ten Aspergerův syndrom, tak tam řada lidí říká, že je velice rozdílná identifikace mezi holčičkami a kluky. Že se to může projevovat velice různě, třeba právě ten Aspergerův syndrom nebo jakákoliv jiná porucha autistického spektra. Tak je to tak i u nadání, že holčičky a kluci to mají trošku jinak, nebo je to jinak? No, nevím, jestli bych zrovna použila tohle srovnání, to znamená Aspergerův syndrom a nadání, ale do jisté míry to tak je. Vlastně převažují u těch Aspergerů chlapci a u nadání bych si netroufla říct, že převažují chlapci, tam bych řekla, že to je tak zhruba 50-50, ale ty projevy se skutečně různí. Kdy dívky mají obecně jednu takovou vlastnost, že jsou pečlivé, snaživé. To znamená, tam někdy právě to vypadá, že ta dívka třeba nějaká je opravdu nadaná, ale za jejím nadáním je velké úsilí, velká snaha, dost často právě ze strany rodičů. A dívkám je tohle, řekla bych, přirozenější než pro chlapce, kterým je to jedno, když třeba v některých činnostech neobstojí, dokonce v nich třeba i selhávají, tak to u těch dívek jejich motivace jim dost často nedovolí. To znamená, v tom je trošku rozdíl, že dívky jsou takový jako snaživější a je tam pak trochu potíž rozlišit, kdy se skutečně jedná o nadání a kdy už o mimořádné nadání. U těch chlapců je to trochu jednoznačnější, ale v populaci se nám kromě takového toho čistého nadání a mimořádného nadání objevují ještě děti, které označíme českým výrazem dvojí výjimečnost nebo taky underachievers. To znamená, to jsou právě děti, které jsou nadané, někdy i mimořádně nadané, ale současně s tím mají třeba poruchu učení, dost často je to dyslexie.
A tam je jedna taková záludnost, že vlastně v tomto případě ty děti mohou být špatně identifikovány, protože přestože jejich rozumové schopnosti jim umožňují jakoby dohonit svůj vlastní handicap, tak aby nevyšel úplně najevo, tak ve škole se nemusí vůbec poznat, že dítě má poruchu učení, protože to kompenzuje neskutečným úsilím a vlastně rozumovými dovednostmi. Ale přesto díky té poruše učení nedokáže dosahovat svého maxima. No a možná ještě větším problémem jsou potom poruchy chování, které samozřejmě u některých dětí a tady v tom případě spíše chlapců bývají v kombinaci s nadáním a zvláště pak tehdy, když je to třeba právě ten zmiňovaný Aspergerův syndrom. No a tam pak učitelé mají tendenci, bohužel někdy i rodiče, hodnotit svoje dítě hlavně z úhlu pohledu toho chování. Jo, to znamená, že tam je to maskováno takovou tou, řekněme, sociální nepřijatelností chování toho dítěte, ačkoliv jinak to dítě skutečně dosahuje v těch dovednostech školních, ať už jsou to akademické dovednosti nebo jiné, vynikajících výsledků. No a to pak se promítá i do hodnocení, takže to je docela takový problém. Já bych řekla, že obecně v českém školství máme jeden velmi závažný problém na straně učitelů i rodičů, a to sice, že nemáme v rovnováze hodnocení výkonu a spokojeného žáka. To znamená, bychom měli vždycky volit takové metody a způsoby práce s dětmi, které povedou k tomu, že to dítě se najde takzvaně. To znamená, nebudeme trvat třeba na některých dovednostech na úkor toho, že dítě je mimořádně nadané a může nám ukázat, co všechno umí, když mu dokážeme prominout, že třeba nezvládlo úplně čtení, psaní. A to se nám dost často ve škole nedaří, bohužel. Jo, i když chápu, že číst a psát se samozřejmě musíme naučit všichni, tak tyhle děti někdy na to potřebují třeba větší prostor, delší čas. A vzhledem k tomu, že jsou velmi perfekcionističní, tak je samé trápí to, že tu dovednost třeba nedokážou rozvinout stejně rychle jako jejich spolužáci, ale současně si tím vytváří v sobě i pocit, že něco nedokážou, což špatně. Jo, takže tam musíme být velmi, bych řekla, v rovnováze. U těch nadaných dětí je mnoho rodičů, kteří právě dbají hodně na výkon. Zvláště tam, kde to nadání je, řekněme, sycené tou velkou pílí a úsilím rodiny a toho dítěte samotného, kde pak někdy se stane, že když uplyne pár let, tak vlastně z mimořádného nadání zbyde průměr. Jo. To znamená, musíme také počítat s tím, a to se bohužel jako v málo děje v českých školách i ve vzdělávacím systému jako takovém, že si myslíme, že když je jednou někdo nadaný a to nadání je stanoveno třeba v 6, v 7 letech, tak už to je do konce života nebo minimálně do konce vzdělávací dráhy. A to tak není. Jo, protože se skutečně někdy stane, že ten náš vývoj nás tak překvapí, že z původně mimořádného nadání zbyde nadání nebo v některých případech průměr. To znamená, že se vývoj zpomalí a to dítě tak jako by se dostane na úroveň svých vrstevníků v některých kompetencích, někdy úplně ve všech, a někdy si třeba uchová jenom něco, v čem je nadprůměrné, a jinde se srovná s tou populací průměrnou. Takže to je další taková věc, že nemůžeme si myslet, že když jsme stanovili nadání v 7, tak ho budeme mít do 50. To klade obrovskou zodpovědnost na okolí toho dítěte, vlastně na rodiče a Ano. zároveň i na ty pedagogy. Ano. I Aby na ty to... poradenské, i na ta poradenská zařízení. Ano. Jo, ale tam už to záleží na rodiči samozřejmě, kdy to zařízení navštíví. Proto my jsme tehdy do toho systému vložili zařízení, která se vlastně mají specializovat na toto téma. Vím, že se pro ně mnoho let už dělá systematické vzdělávání v užívání nástrojů, ve specificích nadání a tak dále, aby se kolegyně a kolegové dokázali v tom tématu pořád i v čase orientovat a měli pořád poslední informace, protože ani ti odborníci nemohou ustrnout na nějakém jednom, dvou. Z toho, co už jste říkala, tak vlastně vyplývá i odpověď na moji další otázku, a to, zda potřebují opravdu nadané děti pomoc. Protože ten laický názor nebo ta laická představa nadaného dítěte vypadá, že to je jako by malý superhrdina, který v podstatě ho můžeme nechat samotného, on se o sebe postará, on si pomůže, když je třeba něco vyřešit.
Což mi přijde, že z toho, jak vás poslouchám, tak nic není vzdálenější pravdě. Tak v čem konkrétně bychom měli dbát opravdu na to, abychom dětem pomohli? Nebo jak vůbec nasměrovat a zjistit, v čem potřebují pomoc? No, já bych řekla, že tady existuje zase řada mýtů, která vlastně je jak na straně rodičů, tak dost často teda i na straně školy. To znamená, že jsou některé stereotypy, kdy si třeba myslíme, že když je dítě nadané, tak prostě musí zvládat všechno. To je jeden z prvních mýtů. Takže já jsem už říkala, že nadání nebývá vždycky stejnoměrně rozložené. To znamená, některé děti jsou třeba nadané na matematiku, ale selhávají třeba v českém jazyce nebo v těch pohybových dovednostech. Některým se daří třeba dějepis, historie, literatura a nejde jim matematika. To znamená, že těch nedostatků to dítě má řadu. Bohužel ten systém v tomto případě není úplně vstřícně nastavený pro ty mimořádně nadané děti. Tam se vlastně počítá právě s tím, že když to dítě má problémy, tak má k tomu další diagnózu, tedy tu takzvanou dvojí výjimečnost. Pak může mít podporu velmi širokou. Jinak pakliže to dítě je v uvozovkách jen nadané, tak se mu vlastně dostává většinou podpory v kategorii pomůcka, ať už to jsou třeba encyklopedie nebo mikroskopy nebo něco takového, to ta škola může dostat navíc. Ale už tam není třeba právě ta psychologická, speciálně pedagogická péče, která je běžná u dětí se speciálními vzdělávacími potřebami. Pakliže se teda o to nestará víc rodič, to bych řekla, že je nedostatek našeho systému, že jsme bohužel tohle neposunuli dál, aby tam i tyhle děti měly nárok, protože oni právě tím, jací jsou, zejména bych řekla perfekcionismus, úzkostnost v řadě případů, mohou tyhle ty specifika nadání jim způsobovat i psychické potíže v pozdějším věku, někdy i v tom dětském věku samozřejmě. A zvlášť, když je to dítě teda dvakrát výjimečné, tak se tam může objevovat celá řada potíží a někdy si škola říká, že projevy třeba nedostatky nějaké v práci těch nadaných dětí jsou spíš projevem flinkání se. No. Nebo nedostatku zájmu o učivo, o školu, nedostatečnou péčí rodiny. A úplně se pomíjí to, že tam mohou být tyto faktory. A je vlastně tak trošku paradoxem, že čím je dítě chytřejší, tím je perfekcionističtější, tím někdy řada z nich má problém ulpívat na detailech. To znamená naučit se úplně všechno do detailu perfektně a nedokáží teda dělat třeba generalizaci, výběr. Jo, to znamená, měla jsem třeba hodně klientů, kteří byli vynikající, přesto byli přesvědčeni, že jsou tak nemožní, že nedokáží složit maturitní zkoušku nebo státní zkoušku. Takže tam je potřeba neustále u nich podporovat sebedůvěru, učit je někdy i strategiím učení, které jsou trochu jiné, než které třeba používali v dětském věku, protože tím, že mají dokonalou paměť, tak dost často se nemusí vůbec učit. Ale když pak třeba na střední nebo na vysoké škole spíš to je, ten objem učiva je obrovský, tak samozřejmě musí být také nějaká kategorizace a schopnost teda vytřídění toho, co je úplně nejdůležitější. No a to musím říct, že ne všechny nadané děti umí. Všechny nadané děti jsou si podobné, to je jeden z dalších mýtů. Tak to není, to doufám z toho, co jsem už řekla, jasně vyplynulo, že jsou mezi nima obrovské rozdíly. Někteří se také domnívají, to mají dost často teda učitelé, že poznat nadané dítě je jednoduché. Tak tady bych řekla, že ano, pakliže to nadání se jednoznačně manifestuje ve školním prostředí, tak ano. Ale těch dětí, kde to takhle je, bych řekla, že je minimum. To znamená, pořád jsme v tom riziku, že máme hodně nadaných dětí, které jsme nedokázali včas identifikovat a poskytnout vzdělávací podporu. Někteří se také domnívají, že nadání je vyjádřeno hlavně intelektem, tak to jsem doufám také vysvětlila, že tomu tak úplně není. No a že pokud dítě neovládá třeba některou dovednost, ať už je to některý z těch základních předmětů školy, no tak nemůže být nadané. Jo, to je další takový mýtus, to tak není. Někteří si myslí, že nadané děti se učí bez jakýchkoliv problémů, právě díky tomu, že mají dobrou paměť, tak to taky tak není, právě díky těm jiným vlastnostem, které děti mají. Nebo někdy slýchám, že to je takový dvojaký dar,
To znamená, na jedné straně mu bylo dáno, na druhé straně mu bylo ubráno. A to někdy se hovoří na to téma, že tyhle děti mají trochu problémy v socializaci, že úplně nevnímají teda to svoje okolí reálně. Tak tady bych řekla, že to bývá zase zejména tam, kde je to nadání spojeno třeba s Aspergerovým syndromem, což jsou děti, které skutečně vnímají okolí kolem sebe doslova. To znamená, nevnímají nadsázku třeba, sarkazmus a tak dále. A to jim komplikuje vztahy samozřejmě. Takže tam to riziko těch nedostatků v tom, nebo v té schopnosti navazování sociálních vztahů je. Pak se může spojovat právě s úzkostí. V pozdějším věku také s depresivním chováním. Je zajímavé, že když se tohle stane, tak zase deprese dělá to, že nás takzvaně paralyzuje. To znamená, to dítě vypadá, že vlastně je líné, že se nechce učit. Najednou s ním nastane změna. Původně na dané dítě, které na všechno reaguje, je aktivní ve třídě, tak začne být bez zájmu, sedí v hodinách, nereaguje a učitel se domnívá, že se stalo něco v rodině, to je obvykle první podezření, nebo že to dítě, které jako je, něco se s ním stalo takového, že vůbec nereaguje, je líné, nepřipravilo se. No, ale důvod může být třeba tento. To znamená zase vždycky, když to dítě třeba je mimořádně nadané ve školním prostředí a pak se náhle začne chovat hodně jinak, to znamená ještě více uzavírá, nevyhledává společnost spolužáků, nediskutuje, neorganizuje činnost druhým, tak bychom měli jako rodiče, ale i jako učitelé zpozornět, věnovat tomu větší pozornost a snažit se zjistit, jestli tedy tam není problém, který se třeba u toho nadaného dítěte začal rozvíjet a poskytnout mu pomoc. Takže asi tak. Potřebuje nadaný také specifický pomoc. Prostě nadání samo od sebe se nerozvíjí. Já se ještě vrátím k tomu, jak jste zmiňoval ten perfekcionismus, někdy až opravdu vyhrocený, tak dá se nějak z pozice rodiče nebo učitele zkusit narušovat nějak tu tendenci být opravdu perfekcionista za každou cenu, byť to třeba ani není potřeba v daných úkolech. Dá se to nějak narušovat nebo korigovat? No, já si myslím, že to jde docela špatně. Ale určitě to jde. Já bych řekla, že u těch rodičů, kteří jakoby vnímají to svoje dítě s nadhledem a nepřikládají jako příliš velký význam tomu, že by mohli mít doma malého Einsteina, takže tam se to daří. Prostě je potřeba učit ty děti i takovým třeba jako běžným dětským a lidským nedokonalostem. To znamená, když se ti něco nepodaří, nic se nestalo. Věc se nehroutí, jako to je úplně normální, selhat, nebýt dobrý, udělat nějakou chybu. Řada těch dětí se to pak velmi dobře naučí, dokonce tohle řekla bych, jo? Protože když jsou potom později starší a dokáží se lépe orientovat v sobě i ve svém okolí už, třeba studenti vysokých škol nebo na střední škole, tak třeba ví, že když některý předmět jim nejde, tak tomu se nebudou tolik věnovat a nebudou se hroutit, když dostanou dvojku nebo trojku, protože to jsou obvykle ty nejhorší známky, které dostanou. A že se budou věnovat hlavně tomu, co je baví a kde jsou úspěšní, tak se to samozřejmě podaří. Perfekcionismus se projevuje v různých oblastech lidského života. On se projevuje i v tom, jak jíte, jak se oblékáte, jak si uklízíte svůj pokoj. No a tam si myslím, že to už jde trochu hůř korigovat. Tam je to prostě takový rys, kterým je potřeba trochu pracovat a vnímat ho s nadhledem. Ještě mě napadlo, jak jste mluvila o tom, že nadané děti dokáží někdy i korigovat třeba nějakou poruchu učení nebo nějaký handicap, tak musí být o to těžší pro rodiče nebo pro učitele správně rozpoznat veškeré ty konstelace a nastavení toho dítěte, když samo vydává energii na to, aby zvenku vypadalo třeba dokonalejší nebo bezproblémovější. Tak tam jde asi o nějakou delší dobu, kdy opravdu se na to zaměřujeme, pozorujeme nebo mluvíme s tím dítětem. Tak samozřejmě, že to jsou projevy, kterých si všimne ten, kdo s dítětem pracuje. To znamená, dost často je to škola, protože tam ten učitel vnímá to dítě v takovém jako seriálu každý den, několik hodin, taky zase v závislosti na tom, jaký je to věk toho dítěte a o jaký třeba předmět by se jednalo. Dost často si toho třeba povšimnou i někteří velmi vnímaví rodiče,
No a proto právě tady máme ten systém těch školských poradenských zařízení, aby když máme tu pochybu, tak aby jsme to poradenské zařízení navštívili a nechali si dítě vyšetřit, to znamená ověřit, jestli se tam neděje něco dalšího, co by třeba mohlo vést k tomu, že dítě zbytečně zatěžujeme. V řadě případů, ale říkáte to správně, to vůbec nenastane, protože si toho vlastně nikdo nevšimne, jelikož to dítě tím, jak je takové snažící se vždycky o co nejlepší výsledek, nebo vždycky ne, ale ve většině případů, tak vy vlastně nedokážete rozšifrovat, že tam tahle potíž je. Takže těžší to je samozřejmě. A je to vlastně, jak říká paní docentka Portešová, je to jedna z takových největších problematických oblastí identifikování nadání. Že nám vlastně tyhle děti tak jakoby utečou z toho systému. Pojďme se teď podívat na nadané děti v kolektivu. Určitě řeší spoustu věcí úplně stejných jako méně nadané děti nebo průměrné děti, když to tak řeknu. Je něco, co řeší specificky nebo častěji právě nadané děti v kolektivu, co se objevuje více často? No, já bych řekla, že oni se většinou, teda zase záleží na věku, snaží s tím kolektivem nějakým způsobem fungovat, to znamená najít si tam kamarády. Z toho důvodu je třeba mnohem snazší, když ty děti jsou ve skupině, kde je těch nadaných dětí víc. Takže řada škol dnes má třeba třídy pro mimořádně nadané děti. Máme dokonce i školy třeba v Praze, které se orientují na mimořádně nadané děti. Znám třeba jednu školu v Malenovicích ve Zlínském kraji, kde se věnují mimořádně nadaným dětem hodně. Takže tam, kde oni jsou takzvaně svý k svému, tak si většinou dokáží ty parťáky pro to, co je zajímá, což je obvykle nějaká oblast třeba nevím, astronomie, zeměpisu, historie, přírodopisu, která je zajímá, nebo tělo, tak je dost často zajímá fyziognomie a procesy, které souvisí pak třeba se studiem medicíny, tak krev třeba bývá tématem. Měla jsem jednu klientku, která byla u lékařky, paní doktorka napsala vyšetření a ona se paní doktorky zeptala, proč tam nemá ještě tohle a tohle. Paní doktorka si myslela, že maminka prostě dívku, která je ve druhé třídě, vede k něčemu, co by ještě neměla, ale maminka vůbec nevěděla, že ona si to našla v lékařských knihách. Takže to jsou takové, bych řekla, jako běžné celkem situace. No a tam pak, jako, jak si s tím poradit, to zase na to neexistuje žádný jeden recept. V závislosti na tom, o jaké se jedná dítě, o jakou se jedná situaci, co můžeme v tu chvíli udělat a to určitě už třeba ne. A když teď ještě budeme poznávat ty nadané děti a mimořádně nadané děti z další strany, tak jak to mají s předváděním svých dovedností, schopností a znalostí? Dá se to nějak generalizovat, že se rádi předvádí nebo rádi dávají najevo, že umí víc, vědí víc, nebo to není pravidlem? No je to úplná mýlka. Jo, právě, že dost často ve školách je taková představa, že ty mimořádně nadané děti budou ve všech olympiádách a soutěžích. Protože to je právě přece ta platforma, kde se může nadání projevovat, ale řada těch dětí to úplně skrývá a nechce dokonce. Takže třeba zrovna ten příklad, který jsem uváděla před chvílí u té malé holčičky, tak ten svědčil o tom, že ona vůbec nechtěla, aby matka věděla třeba, že umí číst. A když chodila ke mně na vyšetření, tak já jsem musela volit takový někdy až artistický čísla, abych z ní vlastně vymámila tu skutečnou úroveň jejich vědomostí a dovedností, protože ona neměla potřebu mě s nimi seznamovat. A vlastně až později, čím ke mně chodila déle a měla větší důvěru, tak se mi vlastně dařilo lépe s ní pracovat a zjišťovat vlastně úroveň jejího nadání, která je skutečně mimořádně vysoká. Ona má víc jak 150 IQ. A je vlastně mimořádná v tuto chvíli ve všem, je dokonce zrychlená i vývojově. To znamená, že dnes, když je jí 9 a něco let, tak už tam řeší pubertu s maminkou a nějaký takový sexuální věci s jejím sexuálním vývojem. To znamená, že je to velká mýlka, kdy se domníváme, že se to manifestuje s velkou, jakoby s velkým potěšením těch dětí. Není tomu tak. A dost často to vlastně zjistíme mimo děk. To znamená, že najednou si všimneme, že to dítě umí něco, co jsme vůbec nečekali. A zvlášť pokud nejsme tedy rodiči, kteří naopak cílí k tomu, aby to dítě
mělo maximální možný výkon a bylo dokonalé a učilo se, tak tam právě někdy to vypadá, že to dítě je nadané, ale ve výsledku je to jenom drill. Tak to není, že oni by rádi. Později potom, když vlastně jsou už třeba, řekněme, ve věku středoškoláka, no tak tam už pak je to i trošku rozpoznatelné s nás, protože to se hlásí většinou k těm různým dovednostem, který umí a předvádí je třeba i ve vyučovacích hodinách učitelům, co všechno je možné a jak se to dá udělat jinak. Tam pak je důležité, aby škola třeba dokázala využívat nejenom klasickou výuku, ale třeba projektové vyučování, návštěvy třeba vyšších stupňů škol a tak dále, spolupráci s vědci a s odborníky. Takže asi tak. A daří se nám zjišťovat i to, proč třeba děti skrývají ty svoje talenty nebo míru těch dovedností, jestli je to ze studu nebo z nějaké obavy nebo z trucu někdy. Daří se nám to odhalovat? No, ani nevím, jestli bych to odhalovala. Prostě je to součást projevu toho nadání. Jsou to děti, které vlastně velmi často se podceňují, jsou skromné až moc. Samozřejmě objevují se mezi nimi i výjimky, protože zase musíme si říct, že kromě toho, že máme nějaké nadání, máme taky nějakou osobnost, máme nějaký temperament, máme nějaké zájmy, jsme z nějakého prostředí, nějaké rodiny, kde prostě i to, co kolem nás je, naše kulturní zázemí, nás formuje. Takže zase říct, že to je jednoznačně takhle u všech dětí, taky to tak není. Samozřejmě jsou výjimky a řekla bych, že výjimkami bývají právě ta děvčata, která mají větší tendenci ukázat, co všechno umí. Ale zase ne všechno. Jo? Takže jestli jsme to zjistili, proč to tak je, nevím. Já bych řekla, že to možná je i proto, že oni sami na sebe kladou velmi vysoké nároky. To znamená, oni třeba si dokonce myslí, že to ještě není tak dobré, jak by to být mohlo. Takhle. Takže tak je to s těmi našimi nadanými dětmi. No. Mě právě napadlo i v souvislosti s příští otázkou, že třeba z pozice rodiče by mě zajímalo, proč to dítě to přede mnou skrývá, jestli nedělám něco špatně, třeba v komunikaci, jestli se prostě nebojí za mnou jít, jestli já nemůžu dělat něco lépe. No a ta další otázka právě na vás je, jestli byste mohla dát nějakou radu rodičům nadaných dětí, jak být tomu nadanému dítěti co nejlepším rodičem, co bychom neměli opomínat nebo co bychom měli dělat. No, já bych řekla, že bychom měli respektovat to, že je to dítě, to znamená nepřehánět zátěž a nerozšiřovat další a další dovednosti a možnosti, kam všude dítě přihlásím, že bude mít třeba celý týden vyplněný nejenom školou, ale ještě malováním, pianem, pohybovým kroužkem a já nevím čím dalším. To znamená nahlížet ho stále jako dítě ve věku, kdy teda jsme zjistili, že dítě je nadané nebo dokonce mimořádně nadané, čili respektovat jeho věk, a snažit se v rámci toho, co rodič může, podněcovat jeho kreativitu a tvořivost a dávat mu prostor. To znamená nejenom knihy, ale třeba také navštěvování různých jiných prostředí, výstav, muzeí, divadel. Tam zase v závislosti na tom, o co se to dítě zajímá. Takže s ním půjdu třeba do planetária, nebo s ním půjdu na výstavu do muzea a budu se snažit okruh těch zájmů, které má, rozšiřovat nejenom návštěvami těch různých institucí, ale třeba také tím, že nakoupím knihy, umožním tomu dítěti třeba i komunikaci s některými odborníky na tohle téma. Domluvím se třeba s někým na střední škole, později třeba i na vysoké škole, umožním tomu dítěti, aby se podívalo, co je všechno možné. Dnes máme možnost i knihovních fondů v rámci EPSCA, to znamená, můžeme navštěvovat třeba zahraniční knihovny a hledat tam celou řadu informací, pakliže to dítě pak vládne už nějakým cizím jazykem. Takže myslím si, že to bych volila asi tohle. A jako rodič bych byla takovým tím korektorem, aby to dítě si samo na sebe kladlo nároky, které jsou odpovídající. A aby pochopilo, že být dokonalý a perfektní nemusí být vždycky cílem našeho života. Jo, že vlastně je důležité, abychom byli také spokojení, vyrovnaní sami se sebou, se svým okolím a aby jsme dokázali najít třeba pozitivní vztahy ke svému okolí, k partnerům později, ke kamarádům, ke kamarádkám.
Další velkou otázkou pro rodiče zejména je volba školky, případně školy, jejich nastavení inkluze, nebo naopak, jestli je to výběrová škola, kde budou opravdu jenom mezi svými, tak podle čeho bychom se měli řídit? No tak to je nejtěžší otázka, co jste mi položila. Sama mám teda jako takovou zkušenost, že volba školy patří vlastně k tomu nejdůležitějšímu, co rodič udělá. Dost často bohužel se rozhodujeme podle třeba nějaké zkušenosti někoho, kdo námi sdělil. Nejdeme se přesvědčit, nepodíváme se. To znamená, bych doporučovala vždycky navštívit to zařízení. Poprosit možná o to, aby jsem se tam mohla podívat, třeba když tam ta výuka probíhá. A zvlášť teda obezřetně vybírat školu, kam to dítě dám, protože setkala jsem se třeba sama s tím, že jedna moje nadaná klientka si vyhledala základní školu, která se jakoby profilovala tím, že se věnuje mimořádně nadaným dětem. Paní výchovná poradkyně mi sdělovala, co všechno ona dělá, nechtěla vlastně s ničím poradit, všechno jí bylo jasný. A to už je varování. Když je všechno jasný, tak je to vždycky problém. A tady se třeba ukázalo, že to opravdu problém byl a holčička musela přejít do jiné školy, protože právě to v uvozovkách pečování o nadané spočívalo jenom v tom, že se dávalo tomu dítěti víc práce, anebo se to dítě pověřovalo právě vzděláváním těch méně nadaných dětí. To je špatně. Jo? Takže škola, která neumí obohacovat učivo, to znamená rozšiřovat ho o témata, která to dítě dokáže zvládat a která také obohacují to dítě, tak to je velice špatně. To znamená, tam se musí skloubit vlastně náročnost toho učitele. Respektování pravidel, to někdy u těch nadaných dětí bývá problém. To znamená, učitel, který má přirozený respekt u těch dětí a ten si vlastně zasluhuje tím, že skladba ty vyučovací hodiny je natolik zajímavá pro ty děti, které se v té hodině vyučují, že oni pak respektují toho učitele, chodí do školy rádi a těší se na tu výuku. To znamená, že je to vždycky velká práce učitele, jak se na tu hodinu připraví. Když je to integrovaná třída, to znamená, jsou tam děti od méně nadaných až po ty mimořádně nadané, tak je to velmi obtížné, protože ten učitel vlastně musí mít přípravu třeba pro 5 skupin dětí velmi rozdílnou. To umí málo kdo. Takže určitě je dobré, když třeba škola uplatňuje to, že alespoň na některé předměty třeba tyhle děti chodí do skupiny, která může být i takzvaně v malotřídním modelu, to znamená, jsou tam děti různého věku, kde se pracuje s těmito dětmi právě na úrovni obohacování a rozšiřování toho učiva. Nikdy by to nemělo skončit tím, že děti mají práci navíc. To jako těžko jako rodič odhadnete. Někdy to musíte i zkusit. To znamená, že pak třeba zjistíte, že to není ono a musíte hledat dál. Vím, že to, co říkám, není zrovna to, co byste možná chtěla slyšet nebo vůbec posluchači chtěli slyšet, ale bohužel to tak je. Takže hledat. A ještě právě k té situaci v českém školství a aktuálně v těch školách. Na škále od úplné tragédie do ideálního stavu. Kde zhruba jsme? Jsme aspoň blízko poloviny, podle vás? No, když bychom si vzali 10-bodovou škálu, která pro tuhle otázku bude asi nejlepší, tak bych řekla, že jsme někde na 50%. A možná, že ani ne všude. Jo, to znamená, trochu problém toho systému je v tom, že se nikdy nepodařilo oceňovat učitele, kteří se, já neříkám, že všude, někde možná ano, kteří se věnují těm mimořádně nadaným dětem, jo? Protože to je opravdu velká práce. A já sama třeba z debat s pedagogy vím, že ten problém je nedostatek finančních prostředků na ocenění anebo vůbec i na tu práci toho učitele, protože on samozřejmě musí mít k dispozici jiné učebnice často, jiné zdroje. Jo, musí mít třeba i přístup do různých knihovních systémů a tak dále. Takže to bych byla moc ráda, kdyby třeba se podařilo po těch mnoha letech, že ve školách bude někdo, kdo se bude věnovat vzdělávání nadaných a mimořádně nadaných dětí, protože to je velká práce se školním vzdělávacím programem a s jeho úpravou. To znamená, že vlastně skutečně jsme měli mít vždycky dopředu už předpraveno, jak ten program obohatíme u těch, kteří jsou někde mnohem dál,
než jejich vrstevníci, a to je velká práce. Takže podobně jako jsou ve školách koordinátoři školních vzdělávacích programů, tak by bylo ideální, a myslím, že odborná obec potom volá mnoho let, aby se tam objevoval i člověk, který bude koordinovat právě vzdělávání na daných dětí. Takže když bychom z pozice rodiče chtěli nějak vykompenzovat to, co škola zatím třeba neposkytuje, tak je to zase na nás aktivita a naše zodpovědnost hledat ty nové možnosti, nové impulzy, jak jste zmiňovala, pro ty děti, brát je na různé podnětné návštěvy do muzeí a tak. Já si myslím, že jsou už v našem systému i organizace, které se věnují právě tomu vzdělávání těch mimořádně nadaných dětí. Většinou jsou to organizace, které mají třeba i spolupráci se zahraničními školami, takže vím, že je tady jedna organizace, která se věnuje přípravě našich mimořádně nadaných dětí na školy v Evropě. Dnes si můžete vybrat i studium v zahraničí, jste-li mimořádně nadaná a složíte-li přijímací zkoušky. Takže těch možností je dnes samozřejmě celá řada, není to tedy jenom na tom rodiči. Spíš to je o tom, aby se rodiče dobře informovali v tom regionu, kde bydlí, protože dost často to záleží také na možnosti někam dojíždět s tím dítětem, co všechno ještě mohou udělat a kdy je třeba vhodné přistoupit k tomu, že dítě budu připravovat na studium v zahraničí. A ještě, abychom shrnuli ty nejčastější chyby nebo časté chyby, kterých se dopouští ať už pedagogové nebo rodiče při práci s nadanými dětmi. Čemu se opravdu vyhnout, co nefunguje nebo co nepřináší dobré výsledky? Já si myslím, že to bude úplně stejné doporučení jako u všech ostatních dětí. Myslím si, že důležité je vždycky zachovat zdravou, normální komunikaci mezi dítětem a rodičem. Nechat si pro svoje dítě dostatek času. To znamená neuchvátit se s vlastním povoláním, vlastní zátěží, ale vždycky pamatovat v tom svém denním rozvrhu všedního dne na to, že mám doma malé dítě, s kterým musím komunikovat a věnovat se mu. To je to nejvíc, co můžeme svému dítěti dát. Podobně bych řekla, že to je ve škole, že učitel, protože má kolikrát zaplněnou třídu mnoha dětmi, tak mu už nezbývá moc síly na to, aby se věnoval potom individuálně některým dětem, které by to zasluhovaly. Jo, takže dnes se snažíme i o to, aby ve školách byli školní psychologové, školní speciální pedagogové. Takže tam pak třeba ta rodina i ta škola může spolupracovat s odborníkem ve škole a vlastně hledat prostor a možnosti, jak to dítě podpořit ve vzdělávání, zapojovat ho do aktivit, které ho zajímají. Můžeme dnes dělat i to, že žáka zařazujeme třeba v některých oborech vzdělání do vyšších ročníků, ať už na základní škole nebo na škole střední. Máme dneska prostě opravdu celkem pestrou škálu toho, co můžeme tomu dítěti jako rodičové, stejně jako tedy učitelé, poskytnout. Jenom na to musíme mít dostatek chuti, síly, někdy i odvahy, vnitřní motivace a radosti z práce. To bych řekla, že je taky hodně důležité. Jo, že vždycky se pozná, ať už na rodiči, tak také na učiteli, když to, co dělá, dělá rád a má ty děti, jak se říká, rád. To znamená, to tam opravdu hraje velkou roli. Takže když pak vidíte problém, tak zjistíte, že učitel vnímá tu svoji školní třídu jako pracovní povinnost. Prostě ráno přijde, odpoledne odejde. A rozdíly jsou v tom, když ten učitel vnímá třeba tu svoji třídu jako takovou třídu, kam chodí pracovat s lidským osudem, v tomto případě s dětským. Jo, a dokáže vlastně využít toho potenciálu, který děti mají. Takoví lidé jsou většině mladí a dokáží prostě existovat a pracovat s těmi dětmi fantasticky. Ti, kteří to vnímají jako práci, jako obtíž, to znamená, musím zase něco udělat, protože tam mám mimořádně nadaného žáka, tak to je špatně. No a ten, kdo pak tohle už má, tak by měl třeba přemýšlet o tom, že změní profesi nebo chvilku bude dělat něco jiného, odpočine si delší čas, aby zase načerpala energii. Protože to hlavně v kontextu věku nám ubývá, takže se musíme vlastně tak jakoby dotovat něčím pozitivním a to dokážeme většinou paradoxně najít sami v sobě. Takže to platí i pro rodiče a pro to, aby prostě si zachovávali takový ten optimismus, aby měli radost z toho, že mají doma dítě,
které se o něco zajímá, a aby to nevnímali třeba jenom z kontextu té časové anebo někdy i finanční zátěže. Já jsem totiž přesvědčená, že děti to vycítí velmi, velmi přesně, když někdo bere něco práci s ním jako povinnost nebo, nedej Bůh, ještě otravnou povinnost, kterou teď musí splnit. A naopak, když je to partneřina s oboustrannou radostí, tak to potom je úplně jiná práce. A je to přesně tak, jak říkáte. No. Je to prostě o těch mezilidských vztazích, které se nám promítají do každé činnosti, kterou děláme. Takže buď to dokážeme dělat s takovým tím pozitivním nastavením, když nás trochu někdy štve, anebo to dokážeme i říct třeba tomu dítěti, hele, teď ne, teď prostě já si potřebuji odpočinout, ale pak se ti budu věnovat, jak budeš potřebovat. Jo? Takže to děti ocení. Jo? Navíc oni mají potom pocit, že jsou těmi parťáky, což je dost často důležité. Tam pak je takový ten respektující vztah, to znamená, nemusíte v té rodině sahat takovým těm restrikcím, sankcím a podobně. Ještě bych ráda zmínila edukliniku, kterou jsem vlastně zmiňovala na začátku v tom medailonku vašem. Co všechno vlastně eduklinika dělá a kdo se na ní může obrátit a s čím? Ano, tak my se věnujeme, teď jsme pravda trošku teda zaostávali, ale věnujeme se nabídce vzdělávacích programů pro psychologii a speciální pedagogy ze školských poradenských zařízení, ale také pro pedagogy. Teď třeba připravujeme právě nabídku, která se bude věnovat zejména etablování školních psychologů a školních speciálních pedagogů do škol, takže budeme se věnovat i ředitelům škol, věnujeme se poruchám učení, poruchám chování, věnujeme se některým specifickým oblastem, třeba diagnostiky, budeme tam nebo připravujeme teď některé vzdělávací programy, které se věnují i prevenci rizikového chování, vytváření programů pro školy, věnujeme se i nadaným dětem, věnujeme se nástrojům, věnujeme se diagnostice, takže vlastně poskytujeme poradenské služby pro rodiče, pro jejich děti. To bez rozdílu věku, ale řekla bych, že ta naše taková hranice je do 30 let a dál už bychom nechtěli, protože máme samozřejmě věčné studenty, tak pro těch těm chceme také poskytovat podporu. No a dost prostoru věnujeme i podpoře dětí s poruchami autistického spektra. A teď mě ještě napadá otázka obecná. Co my jako společnost bychom měli zlepšit v přístupu k nadaným dětem? Čili ne ani tak jako z pozice školství, ale jako z hlediska té společnosti, ve které ty děti žijí, fungují, jak se na ně ona dívá, jak s nimi jedná. No, teď se jako hodně řeší úroveň duševního zdraví ve společnosti, a to jak u dětí, tak samozřejmě u dospělých, která není úplně zrovna, že bychom se z toho mohli radovat. A já bych řekla, že u těch nadaných dětí tam někdy si neuvědomujeme, že každá vložená koruna do vzdělávání nadaného dítěte je vlastně mnoho korun navíc pro státní rozpočet. To znamená, že tam je vlastně ten potenciál. A mnoho let se hovoří o takzvané učící se společnosti, ale ať to sleduju už docela dost dlouho, tak mám pořád pocit, že jsme se k té učící společnosti vždycky jenom přiblížili, ale ve skutečnosti v ní pořád ještě nejsme. A to samozřejmě souvisí s celou řadou věcí, s úrovní vzdělávání, s tím, jak jsou učitelé saturováni za to, co všechno dělají, s jejich hodnocením, odměňováním, s jejich možností třeba právě načerpávat energii i v rámci školního roku. Někdy si říkáme, že učitelé prostě mají prázdniny, tak co by ještě chtěli, ale ten, kdo zkusil někdy učit, tak dobře ví, že to je náročná práce, ona je taková vysávající hodně energii. Takže tam, kde ten učitel se věnuje té práci podle těch pravidel, o kterých jsme hovořili, tak potřebuje hodně moc toho odpočinku a pozitivní energie, kterou nevím, jestli vždycky v tom našem systému načerpá. A myslím si, že třeba máme malé procento nepedagogických pracovníků, máme je špatně hodnocené. Stále řešíme asistenty pedagoga, místo abychom se zamýšleli nad tou jejich rolí a spíše třeba více profilovali a dokázali je lépe ohodnotit, tak protože to je náklad na státní rozpočet, tak je snižujeme. Ale to samozřejmě je velice důležitá osoba pomáhající profese v systému školy. Na řadě škol ve světě se používá párové učení, to znamená, jsou tam dva pedagogové. Takže to si třeba přeju, aby bylo i v našem vzdělávacím systému, protože to pak by byla i úplně jiná práce s mimořádně nadanými a nadanými dětmi.
Přeji si, aby se s nás už doplňovali od další pomáhající profese, zejména školní psychologové, protože pracuji také jako místopředsedkyně asociace školních psychologů, tak si tady musím také zmínit tuhle okolnost, protože si myslím, že jejich přítomnost na škole je velkou podporou, a to nejenom pro děti a jejich rodiče, ale také pro učitele, kteří dost často se dostávají do situací, kdy by měli být omnipotentními odborníky, a to není dost dobře možné. Takže přála bych si, aby jsme se blížili čím dál tím víc k modelům vzdělávání, které budou více respektovat učitele jako osobu, která je ve společnosti hodně důležitá, aby se o tom nemluvilo pouze v různých předvolebních debatách, ale aby se to stalo prostě součástí života té společnosti, aby jsme se nepozastavovali nad tím, že učitel má třeba rok placeného volna, protože si potřebuje odpočinout, aby se tam vrátila opět. Teda navíc myslím, že může i studovat v tu dobu, no? To znamená, takové modely v zahraničí taky jsou. No a aby jsme se tak jako čím dál tím víc blížili k profesionalizaci těch služeb. To by to bylo tak, že když dám svoje dítě do školy, tak vím, že jsem neudělala chybu a nemusím hledat, jestli ta škola je dobrá nebo špatná. A na závěr mám pro vás ještě otázku ohledně toho, co vám na vaší práci dělá největší radost. No, největší radost mi dělá to, když vidím, že jsem někomu pomohla. A když vidím, že ze smutného obličeje se stal usmívající. Když vidím, že dítě něco nedokázalo a najednou mu to jde. A když vidím, jak se strašně změní všechno úplně, co s tím souvisí. To znamená vztahy ve škole, komunikace v rodině, vztahy mezi rodiči, mezi sourozenci. Tak toho mám vždycky úplně největší radost. Já vám moc děkuji za to, že jste přijala pozvání k rozhovoru, že jste si na nás udělala čas, a přeju vám nejen v práci, ať se vám velmi dobře daří, a děkuji za to, co děláte. Děkuji, já děkuji vám všem i všem posluchačům a přeju jim hlavně hezké klidné dny. Mějte se hezky. Děkuji, že jste doposlouchali nebo dokoukali až sem. Pokud se vám naše práce líbí, můžete ji podpořit na darujme.cz. Určitě se mrkněte na náš web hvcm.cz, kde najdete kompletní nabídku kurzů hodnotového vzdělávání. A teď už se těším na viděnou nebo naslyšenou u dalších podcastů.